No tak pojďte dál. Sice jsem se právě teď probudila, ale jenom tak vám budu moci ukázat svoji každodenní rutinu, kterou se snažím dodržovat, abych se cítila a vypadala skvěle. Vítejte u dalšího dílu Dress Code, kde se zaměříme na kosmetické nezbytnosti. Když ale dovolíte, já si dám předtím ještě rychlou sprchu. V mém případě k tomu patří i pravidelná péče o vlasy. Já jsem si dřív vystačila jen s šamponem, ale teď už jsem rozumnější a věnuji vlasům opravdu čas. Používám šampon, masku, arganový olej a taky Olaplex. No a všechno to mám od Marianilla. Do sprchy vás vzít teď nemůžu a tak vám musí stačit aktuálně moje upřímné slovo. Teď už si můžeme konečně posunout do další kosmetické fáze. Nevím jak vy, ale já to bez hudby nezvládnu, protože tady budeme strašně dlouho. Jasně, odličování máme většina z nás spojené spíše s večerem, ale nikdy nezapomínejte na to svoji pleť připravit na dekorativní kosmetiku i ráno. Když mi čas dovolí, začínám hydrogelovou maskou Advanced Genifique, jejíž použití je jednoduché a maska se dokonce sama vstřebá. Vždy tedy začínám odličením celého obličeje. Používám Bifacil Visage od Lancôme, který je dvoufázový a nikdy nezapomínejte i na krk a dekolt. Tento odličovač je také vhodný pro problematičtější nebo atopickou pleť. Na konci odličovací fáze v poslední době nemohu vynechat sérum Advanced Genifique. Hydratuje, rozjasňuje, já ho používám jak ráno, kdy dokonale připraví pleť na líčení, tak večer. Jedna pipetka stačí na celý obličej, druhá případně na krk a dekolt. O pleti bych vám mohla vyprávět dlouhé hodiny, protože jsem se zamilovala o ní pečovat. Ale za chvilku musím běžet na zkoušku, takže se musím přesunout k líčení samotnému. Nedám dopustit na svůj oblíbený make-up Tinted Idol Ultra Wear od Lancôme. Je dlouhotrvající, vysoce krycí, nedělá masku a pro představu já mám odstín 3. Používám ho ráda pro další pracovní dny, kdy nemám čas o sebe pečovat přes den a potřebuji, aby make-up vydržel. Než se začnu věnovat očím a rtům, ráda se rozmazluji rozjasňujícím ikonickým perem Tušekla od Yves Saint Laurent. Aplikuji do očního okolí. Docílím tak přirozeného rozjasnění, ale pozor, mým trikem, teď už bohužel ne tajným, je také použití okolo nosu a rtů. Díky tomu se krásně zvýrazní rtěnka a rty celkově pak můžou působit plnějším dojmem. No a plnější rty nikdy nevyjdou z mody. Na řasy mám taky skvělého pomocníka, řasenku Mascara Volume FE Fossil. Krásně řasy natočí, oddělí, dodá intenzivní barvu a důležitá věc, neobtiskne se. Zkrátka můžete mrkat na všechny strany a řasenka zůstává naštěstí na řasách. Čas běží a já už potřebuji postoupit do dekorativního finále. Já mám ráda rtěnku Rouge d'Armani Matte od Giorgio Armani. U rtěnky je pro mě nejvíc důležitý pocit hydratace a tahle to splňuje skvěle. A abych nezapomněla, mám také čerstvého favorita, který se hodí do letních měsíců a to je květinová vůně Si Passiona. Trošku jsem se tady zapomněla a už jsem tam dávno měla být, takže mi dejte chvilku soukromí, protože já ven nemůžu v županu. Tak teď už mi jen držte palce, ať to v těch podpatkách odřídím, ale co bychom my ženy nezvládli. Tak zase příště u dress code.